Pokud nevystoupíme ze své bubliny a nebudeme o obraně mluvit otevřeně, a to i o nepříjemných věcech, budeme nadále narážet na nepochopení a údiv. A to souvisí i s budováním odolnosti. Pokud slovo mobilizace či konstatování zjevného faktu, že válku v budoucnu nelze zcela vyloučit, vyvolává ve společnosti paniku, koledujeme si o to, aby se taková společnost ve vážné krizi opravdu zroutila. Žijeme v multipolárním světě. To je prostě realita, kterou dokázalo Rusko, Čína a některé další země skutečně vytvořit. A můžeme si říct, že možná je to částečně i určitými chybami, řekněme, Západu. A ty šedé zóny mezi těmi póly se začínají konturovat tak, že žádné šedé zóny nakonec nebudou, ale budou ostré hranice. A to, co vidíme na Ukrajině, je vlastně malování té ostré hranice mezi těmi póly. To si musíme uvědomit. A to konturování nebo to malování v uvozovkách těch ostrých hranic znamená mezistátní konflikt na strategické úrovni. Z hlediska podmínek přechodu z mírové na válečnou armádu Československo nakumulovalo značný mobilizační potenciál. Hlavní štáb Československé branné moci provedl v polovině roku 1932 všestrannou revizi stavu záloh. V první záloze bylo v uvedené době k dispozici 1 273 000 mužů a ve druhé záloze 542 000 mužů, celkem tedy více než 1 800 000 mužů. V limitech materiálních mobilizačních záloh bylo ale možné vyzbrojit a vystrojit pro službu v poli necelých 1 400 000 mužů. My jsme nedokázali za 20 let udělat jednu blbou brigádu. Jo? Protože tady padají názory, že F-35 nedává ekonomickou logiku. Protože stát to opravdu nevnímá jako absolutní, ne absolutní, prostě jste ochotni investovat do rizika tolik, kolik ho vnímáte. Až budeme ochotni, přesně jako Izrael, investovat mnohem vyšší prostředky, tak to možná bude vypadat jinak. Takže ta první otázka je, kdy se očekává, že bude zahájena diskuze s průmyslem, aby podpořil to, o čem tady hovoříte. Podpořil počet aktivních záloh, aby řekl, co bude, bylo řečeno, co bude ve skladu, co nebude ve skladu, ale bude u dodavatelů a tak dále. My jsme schopni zahájit tu diskuzi s průmyslem ne zítra, ale určitě třeba na přelomu roku, na začátku příštího roku. Nicméně si myslím, že bychom měli mít v takovémto případě nějakou vizi, jak tu armádu rozvinout do větších celků. V zásadě na to máme. Dělostřelectvo, divizní dělostřelectvo přece máme. Máme divizní prostředky a budeme divizní prostředky PVO. OPSDA-N máme. Průzkum také máme. My v podstatě máme prvky divizního kompletu. Někde by se museli doplnit. Co je asi zásadní problém, jsou pravděpodobně systémy velení, velitelská stanoviště a spojení. Koncem roku 2004 skončila tvorba záloh, když pominu pak vytvoření od aktivních záloh v roce. Takže to je první problém. Závěr je takový, jaký jsme tam viděli. V současné době nějakých 800 tisíc, a pozor, jen mužů, všichni ve věku starších 42 let do těch 60, vycvičeni na tehdejší techniku, tehdejší armády, a nedělejme si iluze o jejich zdravotním stavu. A každým rokem se snižuje ten počet o 40 až 50 tisíc. V současné době se nám podařilo uzavřít první dodávky, které jsou vzájemně vázané, to znamená rámcové dodávky s mobilizačními dodávkami. Je to u firmy Serier Velot a u STVčka na dodávky 9 mm munice. Trvalo to delší dobu, ale je to hotové. Máme na stole připravený další vlastně pokračování. A v současné době se snažíme všechny významné zakázky nějakým způsobem participovat pro průmysl, aby základní komponenty pro opravu, servis a tak dále byly dělány tady. To znamená, přesně to tady říkal pan generál Fajks, my se snažíme dělat tu naši práci po těch malých krokách, které jsme schopni udělat, aby jsme tu situaci zlepšili. Ty termíny jsou hrozný v podstatě, a to v jakým to je stavu. Ale já bych chtěl říct, že už vidíme trošičku to světýlko, že se nám to podařilo trošičku zlepšit.